Po nekonečně dlouhé době bez portálu vás vítáme u další dávky levelu tady s Onvakem. Čau čau, je to dobrá práce, protože jsme to konečně rozchodili a co jsem slyšel, tak to bude opravdu těžký a hlavně to bude úplně nová challenge pro nás, že jo? No hlavně musíte mít s náma trošku jakože trpělivost, ano, to jsem chtěl říct. To je přesně ta věc. Takže už která nikomu z našich fanoušků určitě nechybí. Protože dostat se až do partu 23 a ne v grande finále s 50 pádama bylo opravdu těžké. A ještě těžší bylo to grande finále natočit, protože už jsem měl opravdu nervy. Takže doufám, že takže... jsem trošku zlepšil servery a už nám to nebude padat jako kokoton. Dobře. Takže tady... podíváme se do budoucnosti a půjdeme na to DLCčko, takže stoupni tady na čudl. Letíme. Epicky nás to tady vyveze, jo. To je nová věc, nejspíš. Nejspíš. Já jsem nebyl, vole. Ne, trošku, tak počkej. Trošku jsme zapomněli říct, alright, že Onvak je nyní tenhle oranžové kokot. Jo, jasně. My jsme se vyměnili, protože život je změna a komu se to nelíbí, ať dá určitě dislike, ale jak už jsme kdysi řekli, tak potom vás nakopeme do určité nejmenované části těla. Že urvem jsme řekli. Urve. Jasný. Jasný, takže teďka tam bylo nějaké varování. Teď si musím vybrat, kam půjdem. Tyto pokročilé úrovně, hrajte až po hlavních úrovních. Rozkaz. Takže dáme. Jistě. Ale počkej, tady si musíš vybrat. Tady je course 6. Počkej. Tak vyber nějaké lepší. Já tam mám furt 5. Já tam mám furt 6. Teda 6, no. Tak jdeme do 6, jebat, vole. Začneme ve velkým stylu. Počkej. Jo? Jo, tady, no, jistě, vole, jedna, no, pojď, dělej. No, tak jdem. Jedem. Nevadí, no, takový menší failík na začátek, to se stává. A... nikomu to určitě nebude vadit. Že ještě tady hodím lehce timer, než se to nám to lovne. Ahoj, já se na to těším jak hovado. Se na to těším jak na nový Vánoce, ty vole. Já se na to těším už od té doby, co jsme dohráli základní portál. Ano. Já doufám, že to nebude tak těžký. Protože už mi to moc nemyslí jako za mladá. Někdy v tom prosinci. Mě to říkej, ty vole, za mladá. Já už jsem starý pes. Já už ti můžu kupovat alkohol. Jo. Tak jako loading trochu. Doufám, že už ti to nenaloudovalo, mě totiž ne. Ne, ne. Ale dívej, vole. Alright, jsem tu. Nice. 100,000 let? Ty vole. Děkávo. Takže tady se utopit, mít bolest a dítě. Přebalování, ne, voda. Tak jo, já si stopnu tady, jo? Ne, mě to laguje. Já, dobrý. No dobrý. Dobrá, už mi to odlaglo. Bacha, tamhle jsou turecky, bacha, tamhle jsou turecky, jo. Nevidím. Jasně, tak počkej, já si tady vem kostku. Hlavně měj můj pohled, jo. Mám. A koukej. Rambo! Done. No a ty mi ještě zvaští buton. Justice has been done, my lord. Hopla, hopla. Dobrý. Jako kostku beru sebou, že jo? Já jsem cikán. Mám nějaký... a tady jsou další turety. Mám nějaké problémy s FPS-kama. Jo? A jako extrémní, nebo? No, už ne. Nevadí, dobré. Ještě musíš... No, tak můj milý padavan, dnes musíme dostat... Ne, ale víš, počkej, co já udělám, já jsem takhle koukej. Zpátky. Old school, bitches. Tak ne. Už jsme to posrali. Vem si kostku. Ne, zmaští mi buton nejdřív, nebo vem kostku, to je jedno. No. A zmaští mi buton, musím jít zpátky. A ty mi tam někde musíš podat kostku. A ty je sejmeš? Jo. A jak uděláš laser? Ne laserem. Já tam mám ten. Jo, jasně, je tohle. No a kudy? To nejde tady nikde? To bude ještě hodně těžký, vole. No, možná se musím tady... portál. To nejde tělám do portál? No, jo, víš co, já si možná musím tady vystřelit, nebo něco takovýho. Jo, už vím. Víš? Easy cake for me. Teď zničit. Ale spadni, kundo. A jdem.
Aha. No a ještě si musíš udělat někde u sebe, tamhle. Tam nejde. Tady. Jde. Ale tě, vole. Už jsem zkoušel, právě. Jak vidíte, tak s charakterem se přesunul i hlavní mozek našich operací. No, tak my jsme ještě butona nemel. To bude tím... Všechno budu vymýšlet já, jo. Přesně tím, za koho hraješ. Protože jsem samozřejmě ten chytřejší, což už víte z předchozí hry. Moje řeč. No oho, do shitu. Zabili mě? Počkej. To by to laglo, nebo co? Jo, trošku, ale tak nevadí. Co pak? No, že nevím, jak ho mám zabít. No, tak je, víš co, třeba ten laser, kdybych tě tam nasměroval. Sem. A sem. Ne. Sem a... Ty krávo, tohle je fakt už kurva těžký, vole. Tak zkus mi to, a, zkus mi. Ko... Zkus mi ještě... Au! Jo, ale zabil. A zabije. Ale ne, musíš mi hodit ještě to, buton. Jo. Bach, au! Jo, sozi. Takový killer. Dělej. Au. Jsou dan? Dobrý. Dík. Nice. Dík. Nice. Jsem mrtvý, víš? Vadí, vole, nasrát. Pojď začnou buton, ty zbrde. Co? Jo, promiň, já ti z toho sešel. Ale tak aspoň jsme rozsekali, víš co? Tak jako na první level. Aha, už tam budem, holčičko, jedem. Na první level to vůbec nebylo špatné. Co se týče obtížnosti. Akorát nevím proč, ale je to prostě jedno místo, kde mi to lagne. A shodí se mi FPS. Kdybych nebyl tak chytrej, tak to asi nedáme, vole. No, díky. Díky moc. Oh yeah. Oh ty krávo, takový komplex. To jsem neviděl, vole, nikde. A ještě k tomu se bojím, protože tady jsou nějaký zvuky. No nevadí, jdeme hned na věc. Řekl bych, že... No, jsem spadnul do vody. Řekl bych, že ty potřebuješ vašeho botan. Formy. Kde? Tady je botan. To fakt ne, hej. Já na něho nemůžu trefit. Tu něco je. Jo, to není botan, aha. Nebo je? Ježišmarja, to je šlama. Co to je uprostřed, vole? Poslouchej, tohle bude nadlouho, jo. Protože... Ty krása, tady je to velký, jak má prdel. A budeme muset hodně přemýšlet. A hodně lítat. A hodně butonovat a teda a teda. Já nevím, jak jsem se dostal sem a nevím, jak se dostal zpátky. Myslím? To už je samo o sobě špatný, no tak přemýšlej. Joha, tam jde portal. Tak. To byl... A. A to je buton. Ej. To je buton. Ej. Koule. A tady je... Ta vole, tak, jak to tomu říká, kostka bez rohu. A já vím, a ty běž tam. A tady si hoď portál a tam si hoď portál. A kde? Kostka bez rohu. Tam? No, počkej, jsi se dostal na druhou stranu. Joha, musíš tam projít, jdeš zpátky, tam máš. Já fakt nevím. To bys měl mít někde. Joha, ty už se nedostaneš zpátky, tak se zabij. Ty jsi se dostal tím vrchem. Zabij, aha, tak to jo, čus. Já se loučím se všema, můj život byl velmi krátký, ale už jsem zpátky, takže čau. A jedem. Takže jsem si vyřídil hovor. Vzhledem tomu, že mi nikdo nezavolal za posledních asi rok, tak se vůbec nedivím, že když jsme začali natáčet, tak mi zavolali rodiče, ano. Takže kde jsme byli? Tak jako. Tady byla. Ty nás provází už od samého začátku. Tady byla. Ty mi to hodíš sem. Kostka bez rohu. To jsem vykoumal dávno. Kostka bez rohu. Kostka bez rohu letí. In my face. Oh, ty mě to úplně strčilo, vole. Tak teď si tady položím do rohu, jo, vole. Yep. Co? A ne, co? Ne. Kam s tím? No, kam s ním? Já nevím, tu asi někde. Tu si jdeš žlutý? Ne! No. Kostka! Tak další, tam si musíš jdeš žlutý. Jo, tak pomalý. Kostka letí, kostka bez rohu letí. Kdo hrál? Ty vole, mám jsem spadl, ty pič. Kdo hrál první portál? Zraným rohu, kunde. Yellow shit here. Já si to udělám jak chci, vole. Jak jsi změnil úplně. Myslím si, že čávo. No? Takého čávo. Tak ty to musíš nějak vyřešit. Bacha, tam je modré! Vem to! Je dobrý. Počkej, to tu není kam dát. Já vím, my musíme pronést až na konec a tam ju dát. Jo? A jak to chceš kurva udělat? Ty ju musíš... To by ses musel dostat ke mně. Tak počkej, já se podívám na druhou stranu.
A tady to, to je prostě impossible tohle, ty vole. Tady je nic. Tam je co? Nic. Počkej. No já vím, ty kokot. Ono musí letět celou dobu. Jo. Tak to musí. Já to chápu, vole. Hej, tak to, to je ne... Ale kudy kam? Počkej, tak tady hop. Ona. A tady hop. Vyle... Jo? Přiletí jo, tam. Jo, já vím. Tam vyletí a já musím no, stihnout no, dát tady no, portály. Takže to můžu dát do prdele, jo. Kunda zase ne, dát ne, vole. Jo, vlastně jo, spry. To jdeš do toho? Tak, tu dám a ten tady. A tu dám ten. A ty to pak změníš, jo? Jo, jo. Hej, ty kundo, to je... A běž pro ní, velmi běž pro těžké, abych to řekl slušně. A teďka ještě někam přiletí, teďka pro ní musíš jít. Ty jsi pro ní měl běžet. Běž pro ní! Ty jsi retard. To prý mi to laglo. To by to laglo. Ale dobře, tak to uděláme znova. Again. Nevadí. Tak řekni, až poletí. Až ti proletí portálama, tak pro ně už letí. Běž, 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 Foreste, běž! Tam se je portál! Běž! Kudy, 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 tam. Prava, tam. Jo, vidím. Vem, jo! Co? Ty jsi nechytil? Kde je? Že ti spadla před ksicht. Tak co tak jsem měl asi lag, vole. Třetí pokus. Děkujeme Steamu za úžasné servery. No, vole. Pojď si hodit portál. Tak počkej. Raz. A tvaj. A jedem. Teď. Tu du du du. Oh yeah. Mami. Tak teďka si uběžel. Ty krávo, co jsem se zapotil jak hovno. Level completed. Doufám, že to je konec aspoň. Yes. Takže. Tak rovno to můžeme. Dobrá, dát, dobrá. Počkáme, až se paní Gladys to kytá. Oh. Sure it is. Už se to do toho hroutí. No, takže... Jak to uděláme? Dáme si ještě jeden mocný přídavek, anebo... Mocný zakončíme přídavek. Naše triumfové grande... Já bych to řekl, že mocný přídavek bude až zítra. Jo, tak ano. Dobře. Takže tímto se rozloučíme se všema čtenářema našeho kanálu Fandem Gaming. Tyve, mýho ne. To je jeho kanál, jo? Abyste si nemysleli. On dva kanál bude napsaný na konci. Zítra nashledanou, pokud udržíme tempo jeden díl za den jako minule, tak to bude super, ale nic neslibuju, takže čus. Čau. Skrololok! Děláš, protože to nic. To nevím.